videa. Dneska se zahrajeme Plants vs. Brainout. Jo, kdybyste se říkali, proč tam mám takhle, proč jsem tam měl to, úplně zaplý plně jiný hry. To je jako tím, že prostě se stane, že jsem hrál hru. Třeba, po ní jsem hrál třeba dalších 5 her a potom najednou tu hru najdu úplně někde vzadu, prostě jsem ji hrál před několika lety. Pomalu. Takže to, jsem rád, že jsme zpátky, teďka se ani nebudu čas točit. Mě už jsou ty aluzy, ale tady máme Eggplant a Dragon Fruit, to je zajímavého něco. Nic. No a teďka tam je, já nevím, já tady nepřibyl, tady jsem vám ukazoval z toho. On to jako strawberry, ale fakt ale to. No, že za moje minulý, no takhle to je vlastně mě Beach World, ale nějak se z toho vlastně vyrování, nevím jak to je jako to. Samozřejmě z toho Ebenet vyjde video. To bude přímo, a mě, to nevím jestli jako, to mi možná napište, jestli mám udělat jako part 1, part 2, part 3, part 4 jako admin, protože jako nazvat do těch 15 minut je jako fakt jako challenge. Protože jako oni prostě chtějí něco, co prostě nejde moc ani. Tak takýho kytku jsem zase získal, kterou se nemůže přijít. A to je vlastně, tak to vezmu. Protože to jsou všechny těch questů. No, dobrý. Prodám to, ať mám radši čisto, abych se nezal takhle minulejském. Ty to na to jsou školka, tak ty se možná řevovatou, co se mi stalo. Tam byl ten motor, jsem mě přišel vlastně plné inventory. A jdeme teďka takhle sem. Mr. Carrot Seed. Ok. Rychle, kde mám mobilní. Mr. Carrot! Yes! Pod balóny, tady nemám. A to je jako jinou. Yes! Ale to se přesně, tyjo. Jak mi to dobrý den. No, ale chceme všechno. Sněholáci, ale tam ještě Reddit. Beru, jo, to má ještě 8 hodin hrát. Když do toho, když takhle točíme, tak nám to docela jako jde, přímě. Teď nějak dáme jen to XP, jo, teď jakože nějakou mutaci. Na to vůbec nerozumím, takže nepište do komentářů, protože jako já to vůbec nerozumím. Musím tam dát třeba toho elefanta. No to jsou ty XPčka, ne, tak já to fakt jako dát nebudu. Už mám do gíru. To bude asi lepší, jo, to je small XP. Možná to zjistím. Co? Ale každou zpátky. Jo, tak to je mi třeba kontrolnou, kolik dává. Do peněz. Nebude nějak dobrý. Mám se jako bez. Jako uložený kůže to. Ale jsme pozor. To se to rainbow. Už udělat z těch limit bossů je docela složitý. Hele, vetromel. Mám to dobrý, ty jo. Jsou dobrý věci. Nice. Tak ano. Udělal jsem game part 1. Part 2 bude asi nikdy jindy, protože teďka... Takže já teďka se rozhodl, abyste jako to, hlavně teďka zase zkoumám nový update, protože jako to vůbec nemůžu do lostovu. Takže asi teďka, tak asi hádám, tak bych se měl dát asi jet na to kokofanta. Na si toho ruby, no, přesně tak. Já teď bych měl dát asi dovnitř, ne? Co s tím udělat jako? Tady jako někdo, nebo chci jako něco říct? Ne, to je jako pár číslo 2. Já hádám jako můj friend asi. A co s tím teďka? Já nevím. Bude to muset asi napsat, no. Je place, brainout or plant. To je žádný brainouta. Čeho to je jenom toho. Jasně, já jsem dal nějakou kytku. Ale jako se všechny kytky prodávat, tak na Dragon Fruita. Ale jako taky na Dragon Fruita. Čekaj, tam jsem dát. A to už jako nebudu, takže jako na to úplně kašlu. Jo, to jsme zpátky.
mutace jako to. To bude něco jako, že bude dělat taková speciální mutace a tady uděláme něco. A tady dáme nějakou mutaci. A ono to udělá jako do nové mutace, no, tak to moc nepotřebuju. No nic, takže já bych možná udělal to, že chcete možná trošku zahradu. Teď se tu už podíváte, tak víte, že vám žádnou kytky, ale co se podíváte? Tak tady jsou nějaký okolnosti, ale let's not friend. Tak mám tady nějaký jenom nějaký eggplanty. No. Asi bych je spíš odstranil. A watermelony bych asi ještě pod tím nechal. To ještě potom ještě komentář, protože o tom všechny eggplanty. Nemám to, ale oni jako nedělají se tak moc a já jsem to jako druhý pot eggplantech, to ještě půjde potom na sebe. Protože prostě jako ty zahrady nejsou větší a já si to ani nemůžu myslím koupit. Jo, to můžu vlastně za rubu si koupit. Okay. Je to asi to někoho najdu. Jo, no tak to je jasný, no. Co jiný bych taky o tom mohl čekat. A já si myslím, že jsem mohl zasadit si toho Mr. Carrot, takže dáme seed. A Mr. Carrot si dáme na to další řádku ještě. Do dalšího řádku 21, 20 000, 18 000. No tak tady to dáme. Tak si se dozadu, než to bylo poroste. No, máme tu vydali skip. Ale taky jsem prostě já. Neprávě neočkovat. Tak já si tady zjistím všechny kytky. Kolem toho. Typek už na to zase něco zprostýho, ale ještě tím to zamazal. Fuj, dobrý. Fuj, to bylo docela průser. Mě zase bylo video. No očekal jsem si do dílu a nejde waterpacky. Ale ty zase jsou deschovaný, tady jsou schovaný. Tady? No, to se dá uvrla. No, tak to je pravdu, to bych tady dala. To je víte, že já je farmem. No, aha, to ono, až se počítám, až nám vyrostou. Takže to tady to nechce, abych dělal, to nás vyroste. Co to je za týpka? Proč píše, no to, co píše, a to jestli to bude říkat, protože bych potom musel si s tím lidem dělat a já to moc nevím. Takže zase přečíte, no sami to píše, no. Nerezně ono, oni prostě ti friendě lezou se na ty videa, lezou sem a potom píšu. Jakože já že tomu ty friendy čestí, tak prostě oni buď to vědí, že já to natáčím videa, nebo prostě nevím, jak to oni udělají, že prostě úplně přijdu na video, že tady psát to, co já teďka mám napsáno. Ale to nechci prostě vyslovovat, protože jako odběr a like, a je to zdarma. Nedodám se třeba to moc může dál, protože už když se budu takhle začít to bude, tak jsem už chtěl to je jedno to se vám můžu říct, no, to mít, no. A jsem úplně nároveň. A to je za frenda. Meteory, to všechno vám říkám, že? No tak a teď to máte jako v Apple, jakože bych na to automaticky potreboval, tak na to přidá. O, tak to vědí. Skvět, a God? Jo. A vlastně, že nevím, tak to se bude video, to vlastně, protože to můžete točit play. Ale tam je, že to bude něco video.
je dobré, ani si někdo jako takhle, ono asi to by bylo takhle. Z toho lepšího nám je nový dobré, aby tam netka několik dárů bylo, to prostě nebyly dobré. Například, že ne. A to už bylo to, no, mladou toho, daru, no, tak si to nebudu počkat na, tak to stejně. Takže vlastně nedá. Sluníčku daň furt ještě. No. Teďka mi tady furt bude chodit tento. A víte co? A máme, já jsem už asi otevřít pár vajíček, co pod nějaký ty vajíčka. No tak si uděláme další video, já že pár dva. Co budu vytrat teďka, čím mít vajíček, tak tím mít. Tak jo, takže... Ale už i vyroste, takže Mr. Carrot. Je co, nebo co opět? Jdeme, ještě to vadí. A budeme motivaci na příští video, protože si řekneme, kolik jdeme ještě na 2 grapey a tento materiál. Já to ukázat nebudu, takže budu rád, že máte odběr, like. No a asi čau.